Ahoj, dneska testujeme sushi z restaurace Duha, kousek od Karlova náměstí. Duha je známá kvalitou svého sushi a v Praze už má 2 pobočky, tak jsme chtěli vyzkoušet, jestli i sushi sebou od Duhy dostojí své pověsti. Máme tady menu z 27 kousků sushi a wakame salátek. Balení teda kvalitka, nic se nám nevylilo a sushi vypadá teda bombově, jako nestyděl bych se jim pohostit při nějaké speciální příležitosti. Tak jdeme ochutnávat. Líbí se mi originální kombinace ingrediencí. Máme tady třeba Red Dragon Roll s chřestem, krabím krémem a sýrem Philadelphia. Rolka je krásně vláčná a na chuť opravdu zajímavá, taková jemná. Ale ani to obyčejné maki, třeba s okurkou, vůbec není suchý. Možná je to kvalitou surovin, možná je to tím, že to suši je opravdu čerstvé. A možná to je taková zajímavost, že v Duze rýži po uvaření dochucují v hangiri. To je taková velká dřevěná mísa, ve které se ta rýže mísí s octem. Rýže v ní přimíchání správně chladne a nasákne do sebe vůni toho dřeva. Vasa by bylo taky dost, pálí hodně, to mám rád, tak to má být. Vystačilo nám na celé menu, sojovky bylo taky dost. Napadá vás nějaký mínus? Možná jenom to, že jsme měli sushi objednané na konkrétní hodinu a trošku se to zpozdilo, ale jinak teda celkově hodnotíme velmi pozitivně. Kdo má rád sushi, tak ho tahle restaurace vyloženě nadchne.